Možná se může jako stát, že se vám třeba stopoří, nebo že vás to jako začne bavit a že byste jako, jako muži, že bychom jako chtěli, jo, v té chvíli, a teď ta žena není tak připravená, jo, to je tahle ta situace, tak vy dělejte jako, že nic. Jo? No, je stopořený lásko, ale to neznamená, že chci sex. To je strašně sexy pro ženy, jo, vy tam jste, chcete jí, ona ví, že jí chcete, a ty říkáš, to je v pohodě. No, to znamená, jste jakoby za ní, jo? Tři kroky za ní se říká, že by měl být člověk sexuálně za ženou, protože to je pro ženu sexy. My jsme doslova natrénovaný a nacvičený ten sex vnímat v kontextu napětí, budujeme vášeň. A ne vždycky je to pro nás dobrý, jo? Naopak, když jdeme do uvolnění, tak se jednak teda hluboce regeneruje náš systém, dobíjíme se energií, a vytváříme velmi příjemný stavy, který trvají i hodiny a třeba klidně dny po tom milování. Jo, že tam je takový jako hluboký vyživující dopad do vašeho těla, do vašeho vztahu, do vašeho života. My ten, jak tomu říkám, jako vášnivý sex, youngový sex, dynamický sex, tak my ho opravdu často používáme jako vybíječ napětí, nebo pro muže typicky to může být takový, jako že jo, jsem napjatý, jak se zbavit stresu, vystříkám se, jo. A to je prostě malinký výsek naší sexuality a je škoda zredukovat naše sexuální prožívání na tohle sto. Já se jenom zeptám, kdo z vás je extrovert? Jestli můžete zvednout ruku, kdo jste extrovert? Výborně. A teď se ptám, kdo je introvert? No, dobře. A kdo jste ještě nezvedli ruku vůbec teď? Dobře. A kdo jste ani doteď ještě nezvedli ruku, tak jestli můžete zvednout ruku. Jo, dobře. Já jsem tím chtěl říct, vy, co jste zvedli jako první teď, že jste extroverti, tak právě pro vás je tahle struktura důležitá, jo? Protože je jasný, že já jsem taky extrovert, jo? Tak my máme spoustu důležitých věcí, co chceme sdělit všem těm kolem. A oni ty introverti prostě jako jsou takový tichý, tak, jako, tak je hezký vyplnit, že jo, ten prostor nějakým mluvením, že jo, jo, když oni neví, tak my víme, že jo, jo. My jako ženy nemyslíme na to, abychom my se cítili dobře, ale aby se cítil dobře ten druhej, a nebo si říkáme, jak u toho vypadám, jo, v kontextu sexuality velmi typická ženská myšlenka je, jak to jako vypadá, jak vypadám tělesně, jak vypadám zvukově prostě, jo? Jak to jako působí na toho druhýho, to, co dělám. A strašně moc jsme si navykli mít tu pozornost venku namísto uvnitř, jo? Že se sami na sebe díváme nějakým domnělým pohledem zvenčí, namísto toho, abychom byli ukotvení v sobě. Někdy se mu říká prdící dech. Všimněte si, jak se lidi tváří, jo? Takový jako... Jo, hlavně, aby nic neuniklo, jo? Jo? A tenhle ten pánevní dech je velmi důležitý, protože se vám hodně uvolňuje právě pánevní oblast, která je zodpovědná za spoustu problémů bederní páteře, spoustu problémů s kyčlema, s pohlavníma orgánama, s erekcí, jo? To znamená, když neumíme dejchat dolů do toho spodku, tak máme pak problémy s... No a po...